dvou až tří lidí osádky je namontovaná výbava. Mají piloti možnost pokračovat na vrtulnici Mi-17 a plánuje se i přeškolování potom na nové americké typy. Dokonce z důvodu úsporných provozních nákladů teď kluci, co jsou v Náměšti piloti na velkých vrtulnicích a budou se přeškolovat na americké, tak potřebují, americká strana má požadavek na určitý počet odletaných hodin, tak armáda doletává tyto piloty tady u nás, právě na Enstremech. Možná ještě stojí za to doplnit, že tahle ta verze, kterou používá pardubické CLV, tak je vlastně vybavená glass cockpitem Garmin, který je kompatibilní i s brýlemi pro noční vidění, takzvanými NVG brýlemi. A vlastně je plně kompatibilní vlastně s celým tím spektrem úkolů, které čekají vlastně piloty armády České republiky. To můžu potvrdit, je to na základě požadavků armády České republiky jako hlavního zákazníka, který si specifikuje, co všechno by ve finále ten absolvent výcviku měl umět. A vzhledem k tomu, jakým způsobem se provozuje v armádě, tak se rozšířila i výuka pilotů na těchto vrtulnicích. Takže děkujeme Jaroslavu Špačkovi, řediteli pardubického CLV, který nám krásně předvedl tenhle ten vrtulník americké konstrukce a my už si teď počkáme na chviličku.